Kolabim je český SEO nástroj, který používáme k optimalizaci webových stránek. Pomáhá nám monitorovat klíčová slova a další technické věci, které se řeší na webu v souvislosti se SEO. Víme, které stránky jsou pomalejší a mělo by se zapracovat na rychlosti. Dále nám dává přehled o tom, které stránky mají třeba delší titulek nebo chybějící metadescription popisek a tak podobně. Díky Kolabimu máme i vlastně přehled o tom, pro která klíčová slova nemáme na webu vhodnou cílovou stránku a měli bychom vzhledem ke strategii toho projektu zapracovat na tvorbě nového obsahu. Všechny tyhle data Kolabim dává do skvělých přehledných grafů. Můžeme klíčové slova porovnávat vlastně s konkurencí, dělat z toho různý přehledy a tak podobně. No, další jako výhoda, proč vlastně používáme Kolabim, je ta, že v rámci reportingu, který řešíme přes Google Looker Studio, tak Kolabim má svůj konektor, díky kterému vlastně aktuální pozice klíčových slov, cílové stránky i nějaký aktivity odkazový můžeme automaticky přenášet do dashboardu právě v Looker Studiu. Já si jako nedokážu moc představit práci na SEO pro český projekt, aniž bychom ten Kolabim nepoužívali.